Jmenuji se Petr. Za sebou mám další den v ulitě jménem škola. Je mi 18. Docela brzo na balancování o tom, jaký život vedu. Každý den jezdím touhle cestou a přemýšlím o právě skončeném dnu. Koukám do novin, chlápku je přede mnou, dokud mojí pozornost nepřitáhne hřbitov, který mi utíká před očima. Vidím hroby, které se za vámi zaklapnou, když vás polkne zem. Nejsou to jen mramorové disky s vyrytým jménem, jsou to příběhy. Co hrob, to příběh. Když někoho zabiješ, nevezmeš mu jenom duši. Vezmeš mu i jeho příběh, ukončíš ho. Nechce, aby mi nějaký krázl udělal tečku s mým příběhem kvůli pár drobných. To mě děsí ze všeho nejvíc. Strach ale nezmizí nikdy. Člověk se s ním musí naučit bojovat. Každý má strach. Ne každý se ale bojí. Strach nasazuje lidem masky, ale vášeň. Tyhle masky zkazují.